Pozvání do pořadu jsem přijal jako výzvu a jako slušnost. Především jsem nechtěl odmítnout, jako váhal jsem za to přijmout. Měl jsem od paní asistentky SMS-ku, zda bych to přijal, tak mě to chvilinku šrotovalo v hlavě, ale nakonec jsem to přijal s tím, že prostě můžu třeba někoho povzbudit a vůbec je to i projev mé úcty k panu Krausovi. Představu možná velmi rámcovou díky tomu, že paní asistentka s mnou vedla nějaký telefonický hovor, ale každopádně tak, jak znám tento pořad, tak jsem připraven na to, že otázky se můžou točit kolem čehokoliv, tak jak pana Krause co napadne. Tak cítím se teďka dobře, protože momentálně moje mysl je zaměstnaná tím, že jsem ztratil někde klíčku od auta, tak prostě nakonec všechny obavy se rozplynuly a trošinku svým způsobem se soustředili právě na to, že přemýšlím, kde jsem ty klíče nechal. Ale svým způsobem se na to těším.